Odrovice, Cvrčovice a Pohořelice. To byly 3 zastávky na 3. hejtmanském výjezdu ve středu 3. února. Začínáme tedy u vás v rámci rekonstrukce silnice nebo té uvažované akce, takže já se napřed skoro zeptám, paní starostko, i kromě silnice, co tady trápí vás, co řešíte s krajem, a pak bychom se dostali asi k té samotné věci toho silničního projektu. V Odrovicích mají problémy s kostkovou vozovkou v délce 1 kilometru už 20 let. V obci, kde není škola ani školka, žije 198 obyvatel. Kulturní život se odehrává v kulturním domě a jedné hospůdce, se nová cesta začne stavět ve druhé polovině roku 2010. Teďka posledních 5 let, co tady je teda velká doprava těch kamionů do těch skladů, do Ivančice, Rosice a tak je to už neúnosný, protože lidem praskají zdi na domech a jsou už stížnosti velké na to. Žádali jsme už před 13 roky, měla to dost jako financovat obec, na to bychom neměli, takže teď kraj se umoudřil. Necelý 1 kilometr komunikace bude stát 31 milionů. Hejtman při příležitosti návštěvy obce prolistoval kroniku a slíbil přijet se podívat na novou komunikaci bez kočičích hlav. Ochutnávkou marcipánu a vyhlášených palačinek z bramborového těsta začal hejtman ve Cvrčovicích prohlídku objektu, ve kterém sídlí střední odborné učiliště. Objekt vilu z roku 1934 získal Jihomoravský kraj před lety za velmi výhodnou cenu. Majitelé byli původem židovského, kteří byli za války odsunutí, a při restituci pan majitel byl natolik nadšený stavem té budovy a o to, jak se o to škola starala, že víceméně zhruba si za poloviční cenu nabídl kraji, aby tady ta škola mohla zůstat. Objekt je to nádherný, jsou tady nádherné zahrady kolem. Naše odborné učiliště má 120 žáků a máme tu 7 oborů, z nichž cukrářské práce je jeden, který byl zřízený jako poslední. V roce 74 vznikla v této budově první internátní speciální škola a od té doby je tu neustále vlastně školství, je to školská budova a odborné učiliště, kdy se měnil název z odborného učiliště na odborné učiliště a praktická škola, ale v podstatě vždycky to byla střední škola v režimu speciálního školství. Říkám, je to takový malý Cambridge, protože vyznáváme hodnoty starodávné, vyznáváme ten individuální přístup, snažíme se, aby každé dítě dostalo to, co potřebuje a dostalo se nejvýš tam, kam až může jít. Rozlehlý park se zahradou je zatím přístupný pouze studentům. Uvažuje se však o jeho využití občany. 25 milionů z operačního programu Rozvoj venkovských sídel zkrášlí a rozšíří 2 budovy základní školy v Pohořelicích. I sem zavítal hejtman Hašek s radním pro školství Jandou, aby se nechali informovat o průběhu stavby. My jsme získali prostředky z operačního programu Rozvoj venkovských sídel a získali jsme prostředky na přístavbu na 1. stupni vlastně na učebnu informatiky a na přípravný ročník, a tady na této budově 2. stupně jsme získali prostředky na odborné učebny, multimediální a ekologickou, včetně zázemí, kabinetů a vybavení a tak dále. 30% se na tom podílí zřizovatel a 70% jsou vlastně prostředky Evropské unie. Stavba bude dokončena v srpnu letošního roku. Do kroužků střediska volného času Domeček, jehož zřizovatelem je Jihomoravský kraj, je zapsáno na 500 dětí. Pracovníci našeho domečku dělají i výuku bezpečnosti v dopravě a tak dále. Akce BESIP mají pobočky i různě mimo Pohořelice, takže z toho důvodu pořád teda jak vedení domečku, tak i my teda říkáme, že to je nadregionální význam tady toho a že bychom byli rádi, kdyby si kraj tady toto ponechal. Když kraj v podstatě dává prostředky na mzdy, to protíká z ministerstva školství, ale i dává nějaký příspěvek na provoz. My teda část taky dofinancováváme samozřejmě. Já si myslím, že služby máme velice zajímavé, zlepšit akorát. Já si myslím, že jsme šikovní a zlepšujeme se pořád, takže co víc bych si mohla přát. V
základní umělecké škole v Pohořelicích se na různé hudební nástroje učí hrát a různé výtvarné a taneční kroužky navštěvuje kolem 200 dětí. Tak co vás kluci nejvíc baví? Přestávky? Se nám daří budovat soubory, nejúspěšnější bych řekl je ten náš junior band Pohořelice, který jak v krajských soutěžích, teda tak i na veřejnosti i v Brně na koncertech sklízel hodně velké uznání opravdu. V takové zdravé soutěživosti s panem učitelem Farkašem, který tady zase vede cymbálku, spolu tak trošku jakoby zdravě soutěžíme kamarádsky. Ten zájem o tu naši školu je trvalý, tak jako asi na všech základních uměleckých školách a je to, řekl bych, z 2/3 z Pohořelic, ale pak je tady potom ještě oblast v okolních vesnic a to je dost široký záběr, to je až tady k Mikulovu, nebo na druhou stranu k tomu Dolní Kounice a tak dál. A máme 3 pobočky další ještě, což sahá až zase skoro po Hustopeče. Dobrý učitel prostě chodí ne do školy učit, ale chodí do té školy proto, aby něco naučil ty děti. A v tom vidím velký rozdíl. Na městském úřadě hejtman diskutoval se starostou Pohořelic o budování přestupního uzlu, přeložky sítí, projektu cyklostezek a chodníků, o záležitostech dopravní infrastruktury i okružní křižovatce. Aktuální vodohospodářskou situaci nastínil inženýr Tůma z Povodí Moravy. Co se týká prevence před povodněmi nebo protipovodňové ochrany, všechny nádrže mají všechny retenční prostory volný. Jsou připraveni zvládnout povodňovou situaci, ale nad rámec toho všechny nádrže jsou předpuštěny i ve svých prostorech zásobních. Co se týká porovnání s rokem 2006, situace není dramatická. Podvečer strávil hejtman se starosty obcí Pohořelicka. Informoval je o dotačních programech a ubezpečil, že například v programu rozvoje venkova je 80 milionů korun. Starostové naopak hejtmana informovali o aktuálním stavu příprav protipovodňových opatření. Dejme tomu s evropskými programy, kteří jsme v loňském roce přes odbor regionálního rozvoje v podstatě přislíbili, že uděláme taková kontaktní místa a to musí ještě odbor regionálního rozvoje